Trenér Ostravy Tomáš Svačinka bude mluvit po utkání v Mladé Boleslavi a prohře 4-12 z hostujícího pohledu, takže vaše hodnocení. Tak zápas se hodnotí těžko, ale utekl nám začátek utkání, kde jsme nezachytili určité věci, o kterých jsme si řekli o přestávce, a druhá třetina za mě super. Měli jsme tam dost příležitostí ke skorování, když byli poskromnou, ale kdyby jsme je lépe řešili, mohli jsme zapad víc pro domácí zkomplikovat v úzovkách. No a třetí třetina, tam už tím, že dala Bolka dva góly, rychle poměrně, pak už to bylo na riziko a už jsme víceméně zkoušeli do budoucna nějaké věci, a na kterých chceme pracovat. Takže zasloužená výhra Boleslavi, ale nemáme hlavy dole, jedeme dál a prostě připravíme se na další zápas. Vyšel se nějak váš plán oproti zápasu venkovnímu na Chodově, kde se vám povedlo překvapit a odvést si tři body? Tak plán víceméně se nelišil, akorát jsme trošičku přes týden zapracovali jakoby na obraně, protože jsme věděli, co nás čeká, a říkám, prvních 10 minut, první třetině to jakoby celkem klapalo, pak jsme dostali hloupé góly z předbrankového prostoru, jo, a třetině jsme dohráli jakoby v tom stavu, která byla. Jo, ve druhé třetině to začalo fungovat a Bolka potom zkušeně si hlídala výsledek a překlopila ten zápas jednoznačně na své stranu. Díky za odpovědi. Není zač. Jan Binder, brankář FBC ČPP Ostrava, bude hodnotit utkání Mladé Boleslavy a prohru 4-12, takže zápas vašima očima. Asi zase bych to hodnotil tak nějak v nějakých sekvencích. Bohužel ten rozdíl mezi tím, když jsme hráli dobře a když jsme hráli špatně, byl hrozně velký. A v těch minutách, kdy my jsme hráli špatně, tak Boleslav trestala naše chyby. Hnedka v té první třetině tam byla sekvence 10 minut, kdy jsme si říkali, jak Boleslav chce hrát, odkud dává góly. Bohužel z těch situací ty góly dala. Ve druhé třetině jsme se zlepšili, hráli jsme už lépe na balonku i lépe do brany. Myslím si, že to by bylo znát i na hřišti, vyhráli jsme tu třetinu 2-1. Pak ve třetí třetině to byl vabank a asi ten zápas úplně zlomil, ten sedmý gól, tuším, kdy tam vlastně 2-1 šli a taky dával gól. Škoda, no, já myslím si, že kdyby jsme udrželi tu kvalitu na tom míčku a v té obraně delší časový úsek, myslím si, že ten výsledek by vypadal lépe. Bohužel si myslím, že jsme jim to trošku usnadnili tím, že vlastně jsme nebyli dost důrazní v těch situacích, ve kterých jsme měli být. Ostrava má za sebou velmi dobrý vstup do sezóny, 4 výhry z prvních 4 kol, takže dělali jste si oprávněně ambice urvat to třeba i tady? My jdeme zápas do zápasu, takže my jako samozřejmě každý zápas chceme vyhrát. Na druhou stranu víme, kde je kvalita Boleslavy, kde se aktuálně nachází naše kvalita, a chceme na tom pracovat, a třeba na konci sezóny nebo tam, kde se ta sezóna bude lámat, bychom chtěli být třeba i klidně na úrovni Boleslavy, ale je to o tom přístupu v tréninku. Musíme zamakat na obraně, tam máme teďka poslední dva zápasy velké mezery. Myslím si, že 22 gólů je odstrašující případ. Doufám, že dalším zápas se už to nestane a že budeme už naplno bodovat. Vzpomínám si na zápas tady Ostravy z minulé sezóny, kdy vás domácí taky poměrně dost zasypali. Dneska prvních 10 minut také velký tlak domácí. Jsou to pro vás zápasy, ve kterých je vám dobře, protože se strašně rychle dostanete do tempa? Tak ty poslední 3 zápasy bylo těch střel trošku víc, možná i víc, než bychom sami chtěli. Samozřejmě to v něčem je to lepší, záleží, do jakých pozice ti hráči dostávají. Tak jak to bylo třeba na tom začátku, kdy stříleli od mantinelu, my jsme zavírali střed, jo, to mi sedí. Pak těch dalších 10 minut právě v té první třetině, když to dávají na střed, to už je jako pro brankáře celkem těžká situace. Takže samozřejmě dostane se brankář do toho jako rychleji, na druhou stranu to musí být jako z těch pozic, kde ti hráči tolik nejsou nebezpeční. Pak ten zápas se může vyvíjet i pro to brankáře nebo pro celý ten tým obranu jako dobře. Tak když
ulevíme na tom středu třeba, tak v těch klíčových situacích musíme být jako daleko důraznější v dalších zápasech. Vy poměrně dost boleslavských hráčů znáte z minulosti dlouhodobě, tak teď tady proběhly i nějaké takové srandičky mezi vámi po utkání, tak zajímá mě, jestli je přece jenom někdo, na koho si opravdu dáváte extra pozor. Tak zrovna v boleslavském týmu si myslím, že na první dvě lajny si můžu dávat pozor s přehledem. Ta třetí lajna, tam mají taky výborné kluky, takže samozřejmě mám trošku výhodu, že už ty kluky nějakou dobu znám, není to tak jako proti ostatním týmu, že bych ty kluky vůbec nedal. Takže to trošku malinko výhoda, na druhou stranu hráči znají mě, takže asi možná třeba ví, kam asi mají střílet. Je to, pro mě jsou to jako zábavné zápasy, si zahrát proti kamarádům a trošku se s nimi jako poprát o ten výsledek, bohužel dneska to nevyšlo. Rád je přivítám v Ostravě znovu a vezmeme si ty 3 body zpátky. Díky za odpověď. Díky moc.